Zdravím vás z naší školy Tomáše Garrigua Masaryka v Míchovicích. Dnes tady máme rozhovor s Terezou Fischerovou, mistryní Evropy do 23 let ve vodním slalomu. Takže ahoj Terko. Ahoj. Připravili jsme si pro tebe 4 otázky, které bychom chtěli zodpovědět. Dobře. První otázka zní. Dočetli jsme se, že soutěžíte ve dvou, že soutěžíš ve dvou disciplínách, kanoe a kajak. A naše otázka zní. Co vám víc, co ti víc vyhovuje? Kajak nebo kánoe? A když a proč? Tak asi úspěšnější jsem v té kánoe, ale baví mě obě dvě disciplíny na stejno, tak 50-50%. Ale nevím, no, je to takový jako, prostě dělám hlavně si jako kánoe, jako to může, jestli nesmím banál právě, ale kajak je to taková srdcovka. Dobře, děkuji moc. Druhá otázka. Co tě vedlo zrovna k vodnímu slalomu? No, teď mi se ten sport hrozně moc líbil, takže nějak jako chtěl, abych ho i dělala. Začínala jsem 8, on nějak mě trénoval, on nikdy nejezdil, tak mě nějak nebavilo. Tak jsem přestala, na 2 roky jsem začala hrát fotbal a potom jsem se k tomu sportu vrátila, protože byl nový nábor a už jsem toho zůstala a jsem za to ráda. Takže vlastně plníš se svého stále. Já si říct, že asi jo, jako rodičům mě něco chtěli, to asi to nějaký rozpočtovce. Možná. Máš i jiné zájmy a koničky než vodní slalom? Mám spoustu jiných zájmů a koničků, bohužel na ně nezbývá moc času, ale baví mě fotit. Hrozně moc ráda trávím čas s kamarádama, což je třeba procházky, někde kávička. A mám dva domácí mazlíčky v pejsky, takže s ním mám chci jako právě co nejvíc času běžet. A teď poslední a asi i nejprimitivnější otázka, jak se ti u nás na škole líbí a jak na tebe vlastně působí ta školní atmosféra? Tak já do školy ještě chodím, ale tady se mi líbí hrozně moc, takže to bych vám všem chtěla poděkovat, že my jsme se tady potkali a něco se třeba o mě dozvěděli, protože bylo tady tak skvělý a můžu poděkovat jenom Terce Hajkové,